Just tea for two and two for tea. Just me for you and you for me alone. Ahoj! Vítám vás u nového Tea for Two. A dneska se dozvíte, co se nedostalo do blogu z Anglie. Když Terka došuští, tak se možná dneska dozvíte, co se nedostalo do vlogu z Anglie. Tudíž, jak už jste mohli pochopit, dnes to bude takový menší story time. Protože ne vždy, a potom nám to bylo strašně líto, se nám do ruk dostala kamera. A pak ty úplně takový výborný situace, které prostě jsou jak z nějaký grotesky, prostě nejsou nepovedlo natočit. Jako například, první příklad, noc v Calais. Přesně. Respektive, my jsme tam i něco točili, jenomže v tu chvíli z toho vyplynulo něco strašně moc dlouhýho, přičem jsme ani neřekli jednu souvislou větu. Takže to se fakt nedalo v těch vlozích použít. Přesně tak. A možná tam jenom páčkůrky, tam takové všechno. A taková strašně super věc, my jsme čekali, že prostě tam přijedeme, prostě nám tam dají klíčky od pokoje, půjdeme na pokoje, převlíkneme se do pyžama, budeme spát, ráno se zbudíme a pojedeme dál. Jenomže to zdaleka nebylo takovýhle. My jsme tam přijeli, tam byl takový strašně divný chlap, nějaký manažer. Počkej, já bych jenom chtěla říct, my jsme teda byli upozorněni na to, že jako už když jsme tam přijížděli, tak prostě vezmete si saky paky, vlezete přímo do toho ubytování, nerozlížíte se kolem, prostě nesmíte jít ani kolem budovy, ani za budovu bez toho, abyste to někomu řekli, aby s váma, nesmíte jít nikam sami. Že prostě panika v městečku. Palermo, ty jo. Panika, prostě, ježišmarja, to bude fakt džungle. Ta džungle už teda byla zrušená, ale to ubytování F1 bylo jako docela děsivé pořád. Můžeš navázat. Tak, vrátím se zpátky k mistru manažerovi. Tam přišel, my jsme si tam povídali úplně normálně, jako mluvíme teď na hlas. A on, be quiet, pořád nám říkal, be quiet. Ať už jsme se hli kamkoliv, on byl prostě pořád za námi, on byl jak duch. Já nevím, jako to bylo, když se naklonoval a za každým prostě chodil a pořád mu říkal, be quiet, be quiet, be quiet. Mě už toho hrabalo, já myslela, že mi z něj exploduje mozek. A byl jinak neuměl moc dobře anglicky. A ono to v tom F1, v tom ubytování funguje takovým způsobem, že máte pokoj, ve kterém je akorát umyvadlo. A když chcete jít buď na toaletu nebo do sprchy, tak jsou tam pro jednu sekci, je to tam barevně označený, pro jednu jako řadu pokojů jsou prostě třeba jenom tři společné záchody a tři společné sprchy. A mezi tím je jako ulička a potom to je takhle dál. A počkej, ještě k tomu navážu, abyste si zrovna představili, pokud jste už někdy tam jeli, tak víte, jak to chodí, a pro ty z vás, co nevědí, jak to tam vypadá, tak ty záchody jsou plastový, všechno je tam plastový a před těma dveřma tam je nahoře zelená a červená taková žárovka. Ta zelená znamená, že můžete jít dovnitř a červená, že máte ještě počkat venku, protože tam buď někdo je, anebo probíhá takový čistící program, který byl stejně úplně na nic, protože to tam stejně bylo pak špinavý a smrdilo to tam. No a bylo to takový futuristický, bylo to úplně nechutný, takový a vlastně odpuzující. No prostě kdo mohl, tak tam radši nešel. My jsme raději teda jako upřímně použili vohčený brousky, než abychom se šli jako vysprchovat, protože to bylo hrozný. My z toho totiž máme, z toho videa, my bychom vám pak mohli pustit jako třeba takový úsek, tam je čas, kdy my tam sedíme, jsme tam úplně ustrašený a vysvětlujeme, jak je to tam hrozný. A přišla naše spolužečka Kačka a otevřela dveře a přišla, je to tady dobrý, teče tady teplá voda. Tak nám bylo řečeno, že čím dřív to všechno jako hotový a zalezeme do pokoju, tím líp to bude. Takže tam pak byly děsný fronty, přičemž to jsme byli všichni jenom my. A teď tam všude chodil jenom ten manažer a be quiet, be quiet, be quiet. My jsme tam stáli úplně, nic jsme nedělali. A pak jsme jenom třeba jsme si něco říkali třeba hele a něco a potom třeba a on hnedka přišel be quiet. A teď tam
Zuzka, naše spolužečka, šla někam, že se zapomněla ručník nebo co, tak Eliška stála ve dveřích tý sprchy nebo něco takového. Prostě tam čekala tam na tu Zuzku a vedle byly dvě jako zeleně svítící sprchy další. A ten manažer na ní začal řvát: tady je volno, tady je volno, jdi sem, nečekej tady, když je tady volno. A Eliška, a on to prostě říká: it's free, it's free. A víc jako se z něho nedostali, protože neuměl pořádně anglicky. Je francouz. Jasně. A Eliška se mu snažila vysvětlit: ano, čekám tady na kamarádku, proboha, tak ty vole, čekám tady na kamarádku. A on: it's free. A když jsme teda nakonec překonali všechny tyhle ty věcičky, tak jsme, nebo ještě nebylo zdaleka překonáno všechno, ale šli jsme na pokoje s domněnkou, že už budeme spát. A najednou: holky, já potřebuju na záchod, kdo půjde se mnou? A já ne, hele, já nepotřebuju, já tam nemá to cenu tam chodit. Ne, hlavně všichni, ne, já tam nechci jít, když nemusím. Jo, protože tam se bude ten divný manažer. No, a Kačka se nakonec řekla, že jo, já jsem byla v tom pokoji pak sama. Tak teda šli a teď nevím, jestli byl záchod obsazený, že se tam prostě... Jsme tam čekali asi půl hodiny, než nevím něco. A pak se vrátila Kačka, tak jsme čekali 5 minut, 10 minut a nic. No, a teď co se dělo mezi tím? Děláte si srandu, teď ne. A teď co se dělo mezi tím? Já jsem jako vylezla z toho záchodu. Kačka nikde. No ok, tak nebudu tady čekat, protože ještě se jí nedočkám. Asi už šla, dobrý. Takže jsem šla. A teď tam jsou prostě všechny chodby, vypadají úplně stejně. Jakože totál stejně. A já jenom: dobře, takže musím jít tudy a pak zabočit takhle doprava. Tak jsem takhle zabočila. Tak jsem zabočila doprava. A v té chodbě šli takový dva chlapci, jeden holohlavý a druhý takovej jako trošku širší objemově. To je jedno, prostě šli dva chlapci proti mně v té chodbě. A teď já jenom uprostřed té chodby jsem se zastavila. Úplně takovýhle výraz. Kuriánu blbě, a otočila jsem se zpátky. A šla jsem zpátky a chtěla jsem zabočit do té druhé chodby. A teď z toho rohu takhle vyšel nějaký pán. A já úplně... A teď jsme za to takový ten pocit, když chcete uhnout tomu člověku a ten člověk vám chce taky uhnout, takže potom oba uhýnáte na tu samou stranu a prostě se takhle nedokážete vyhnout. A takhle tam po hodinu asi takhle kličkovali, kdo kam uhne. Až nakonec teda on se zastavil, já jsem mu uhla a on řekl: pardon. A já jenom: pardon, a mi nedošlo, že jsme ve Francii. Pardon, a jenom pardon. A on se říká: a ty Zdinka, no jo, proto je tak blbá. A pak jsem šla. Pak jsem zjistila, že to byla ta správná chodba, kterou jsem šla první. Já už jsem mezi tím jako se snažila víc těch dveří, že jo, tak jsem teda vyšla. A pak jsem na ní narazila. Ona úplně takovej ten výraz, jako když prostě objeví prostě úplně: a já jsem se našla. Opět, co děláš? Ty kde jsi? Ti to tak trvá? Já jsem se ztratila. Já jsem prostě totálně dezorientace. A pak jsme už teda konečně všichni zalezli do našeho pokoje. A to bylo hrozně ráno tohle video. Přišli jsme na konečně do pokoje a šli jsme teda spát. Tak. No to je jedno, takže potom my jsme, když jsme jako všichni už byli hotoví, převlečený do pyžama a tak dále, že by spát, nedalo se tam dechat, takže otevřeme okno. Venku. A tohle celou noc, prostě meluzína totálně. A venku úplně, byla úplně slejvák. Přesně. Že jsme otevřeli okno a za chvíli slyšíme kap, kap. No ne, to si neslyšela, protože to byl ten slejvák. A potom ty jsi šla něco vybrat z kufru, ty jsi šla vybrat ty velký ponožky takový ty. A to by kapalo do toho kufru.
A já úplně, a prej, sakra, tak jsme to dali pryč, jedna odpadla, začal kapat a kačka takový, hele, uděláme to takhle, takhle tam dala ten odpadkový koš, takže potom pršel do toho odpadkového koše. A my úplně, jo, to je dobrý, tak to už necháme. A šli jsme spát. Spíme. No. A pak tam byla taková, a že my jsme ve 4 ráno museli vstávat, aby jsme stihli trajekt do Dovru. Dovru, nevím, to je jedno, prostě, no, do, prostě do Anglie. No, takže jsme teda spali a teď jsme se probudili úplně šokem, protože nějaký debilní chlápek prostě otevřel ty dveře, že jsme to měli zamčený. To bylo 5 minut před budíkem. Přesně, a tam byla taková věc, že ty dveře nebyly na klíč, ale byly na kód, který jsme dostali my tři dohromady. A jo, pak to musel mít jenom ten manažer, ale proč by tam sakrál někdo les, prostě proč by tam les ten manažer? Proč by tam vůbec les někdo... Manažer tam totiž v noci není. Tam prostě nikdo není v té noci, jako v noci. Tam prostě není žádná recepce. Manažer v 8 večer prostě mizí. Odchází pryč a přichází až ráno a nikdo tam není. A jsme si říkali, nějaká pokojová služba nebo kontrola pokojů nebo něco. A proč ve 4 ráno, ty vole! Jenom my tři jsme měli ten kód a já nevím, jako jestli oni mají nějaký univerzální kód na všechny ty, co tam pracují, na všechny ty pokoje, aby to nemuselo řešit. No, protože by tam lezli ve 4 ráno. No prostě ve 4 ráno nikdo, my jsme měli totiž naštěstí ty dveře zamčený takovým tím zámečkem. Takovým tím, no takový tý kovový, na tom řetězu prostě. No tam nebyl řetězu, no tam bylo prostě, že to nějak jako zavřelo do sebe, no to je, no, to je takový složitý mechanismus, prostě zámek na dveře. Prostě takový něco jako ve smyslu ten řetěz, takže se ty dveře potom dej otevřít, ale jenom takovýhle kus a pak se to jako zadrhne. A já jsem se na to vzbudila, přičemž ostatní jako se vzbudili, ale nechtěli to dát najevo. Já jsem se vzbudila a já jsem byla jako v polosnu, jakože jsem něco, ve smyslu, že jsem byla ještě náměsíčná nebo takhle něco, prostě v polosnu, že jsem měla pocit, že se mi to zdálo, pak jsem se probudila a měla jsem pocit, že jsem jako furt v tom snu a že... Já jsem tam viděla nějakého holohlavého chlápka s nějakou mikinou, to bylo tak jako všechno. Jo, holohlavý chlápek, byl holohlavý, tak to já vůbec nevím, protože já jsem měla pocit, že v těch dveřích stojí kačka. Že byla třeba na záchodě, nebo takhle, a že se nemůže dostat dovnitř. Úplně v polospánku. Takže já jsem se zvedla z té postele, že jdu otevřít. Naštěstí teda ten chlap si to rozmyslel a jakmile viděl, že jsem vstala, tak okamžitě zabouchnul a vypadnul pryč. V tu chvíli, když jsem viděla, že ten člověk zabouchnul, že asi nechce jít normálně dovnitř jako normální člověk, že to asi není kačka, Tak mi došlo, že asi něco je špatně, protože v tu chvíli jsem slyšela kačku z hora, z postele, jako mluvit. Kdo to kurva byl? Prostě chtěli nás vykradnout, nebo co, já nevím, prostě. Vykrást. A pak jsme tam, pak kačka byla naštvaná. A chtěla a říkala něco ve smyslu, že jsem jenom jako na ní koukala a říkala, co to chce, co tady jako dělá, jako, že byla jenom naštvaná, že prostě, že jí budí a že jí tam leze. Že taky jako v tom polospánku jí úplně došlo, že by měla křičet. No a pak jsme tam seděli na posteli šokovaně, my jakoby pod tou balandou, ale na té posteli. A teď se objevilo takhle tady něco a jo, úplně vyjekla, hrozně se toho lekla a já jsem se nelekla těch kaččiných nohou, protože ta věc, co se jakoby takhle objevila, tam to nebyla žádná příšera ani žádný venom ani nic takového, ale to byly kaččiny nohy a já jsem se nelekla těch nohou, ale toho, že jo zařvala, takže to bylo úplně prostě největší hysterii, jsme se tam začali úplně vyvádět, pak jsme dostali základ smíchu, protože jsme se smáli tomu, že Joe se lekla nohou a já jsem se lekla toho, že Joe se lekla nohou, jo. No, pak jsme se teda nějak oblíkli a pak jsme šli už ven do autobusu a tam už jsme byli úplně probraný, protože když vás budí šok a záchvat smíchu, tak už jste probraný. To je jako... Takže poslední den byl Londýn. Čehož jsme se všichni báli kvůli tomu nebezpečí, co všichni známe, že teroristi a tak. No, hlavně jsme všichni dostali jako instrukce a taky z domova hlavně mě, já nevím jak ostatní, ale prostě a musíš mít mobil až úplně na spodku tašky a musíš si furt chránit baťoch a tak dále. Takže
ve výsledku si ten den neužijete jako v těch menších městečkách, kdy jako všude fotíte a řešíte kraviny. A když to tady úplně na každém přechodu, všude, kde bylo víc lidí, což bylo úplně všude, jako, ale prostě, tak jenom řešíte, aby vám nikdo něco neukradl a tak dále. Takže to je to víc stresu než těch zážitků, musím říct. A měli jsme jet metrem od toho parkoviště, kde jsme zaparkovali s autobusem. Protože autobus musel mít 10 hodin jako přestávku, aby si odpočinul na řidiči. Aby potom se mohl jet celou noc, že jo, zpátky domů. Takže jsme teda byli u Greenwiche. A dostali jsme instrukce, že jo. Protože ne, to nebyl Greenwich, to byl právě že Millennium Dome. To je to samý. Jo, to je to samý, no. Stanice North Greenwich. A jeli jsme na šestou stanici Tower Bridge, nebo jak ona se jmenovala ta stanice? To nebylo Tower Bridge, to bylo nějaký takový strašně nezapamatovatelný jméno. Ale viděli jsme, že je to šestá stanice a na nás pak ta průvodkyně trolila, že jaká je to stanice, to jméno. A my jsme řekli, že je šestá ona. Ne, já se neptala kolikátá, ale jak se jmenuje. Takže kolikátá je a my jsme řekli to jméno. Ona, ne, já se neptám, jak se jmenuje, ale kolikátá je. Takže tam pak jsme to asi na 50. prostě konečně řekli, že kolikátá je šestá a jaká a to jméno. Jo, přesně. Takže, abyste to pochopili, Londýnský metro, to není, to je jako zlatá Praha, prostě. My jsme se předem domluvili, foťák na spodek baťohu, vím, že to jako stojí za focení a zatočení, ale prostě bezpečnost je na prvním místě, takže nemáme vůbec záběry z undergroundu, přesně tak. Ale co je podle mě dobrý na tom londýnském metru, teda ono to není na všech stanicích, ale na některých stanicích je to, že tam máte takový jako průhledný, takovou průhlednou stěnu a jsou tam udělané dveře, které se otevřou, když přijede to metro a pak přesně to tam zapadne, že ty dveře z toho metra pasují přesně takhle na ty dveře. Takže nikdo jakoby nespadne do toho kolečka. Jo, přesně tak. A my jsme měli instrukce takový, že samozřejmě nikdo, nevejdeme se jako celá skupina do jedných dveří. Do jedných dveří, do jednoho kupé. Takže se máme jako roztrousit po celý přesně, dílce. Takhle k jedním dveřím jenom třeba 4 lidi a takhle jsme se museli roztroušit, takže každý individuálně musel vědět, koliká na to je stanice a jak se jmenuje, prostě kde máme vystupovat a tak. Jenomže lístky všechny měla hromadně ta naše průvodkyně. A taky pak jsme ještě dostali instrukce, že to londýnský metro se jako různě kříží, že se vždycky nejede na tu stejnou cílovou stanici, takže není jistý, že když přijede další metro, že vás doveze na to stejné místo jako to metro předchozí. Takže mi totálně vystrašený. Naštěstí ta první jízda jako dopadla dobře. Ještě, abyste si to dovedli představit, ta jízda tam nebyla v dopravní špičce, ale... Ale bylo tam narváno. Ale bylo tam narváno jako v Praze, v té špičce. Třeba ve 4 nebo kolem 4, 5, 6 hodiny je to pražský metro nejvíc narvaný, protože všichni jdou z práce. A to je dopravní špička v Praze. Jenomže v Londýně tohle vůbec není dopravní špička. Takže jako... Prej, je to klídek, ještě nejedeme v dopravní špičce, to tam je narvaný metro. Tohle není špička, to jsme si jako všichni říkali prostě. Ale jako dobrý, zvládli jsme to. No, abych to jako uvedla na pravou míru. Zpátky do té stanice, která byla 8, my jsme vyjížděli z Waterloo do North Greenwiche. 8. stanice. Jsme jeli zase zpátky samozřejmě metrem, protože jsme neměli autobus celý, tak jsme se vyšli buď pěšky, anebo tím metrem, teda dvakrát. A to už byla ta dopravní špička, že... A to jsme pak poznali, co to znamená špička v londýnském metru. Tak, a teď to přichází. Jak už bylo řečeno, všechny lístky měla u sebe paní průvodkyně. Přišli jsme na stanici North Greenwich.
roztáhli jsme se mezi ten zbytek lidí, který jako byl docela veliký, a sotva, že jsme se vůbec jako vešli k těm dveřím. Přijalo metro, prvně řekla, jo, to je ono, otevřeli se dveře. Všichni se začali tlačit dovnitř a my jsme neměli jak. Nebo to bylo tak, že se otevřeli dveře. Centimetr od těch dveří, zevnitř, v tom metru, v tom kupé, byly narvaný lidi, takhle jak sardinky. Jsme říkala, tak jste úplně u těch dveří, tak vystupujete, ne? Tak jsme tam jako chvilku čekali, jestli vystoupí nebo nevystoupí. Ta paní, co tam stála úplně nejblíž u těch dveří v tom metru, jako zevnitř, tak koukala, tak nastupujete nebo nenastupujete? A pak se tam ještě nějak smáčkli a s náma u těch dveří stála ještě Zorka a Áďa. Prosím tě, Míša a Áďa. Míša a Áďa tam stála. Chceš si stát? Jsem si 100% jistá. Takže se tam nějak narvali dovnitř na poslední chvíli. Úplně se tam takhle loktama vmáčkli. A my jsme si řekli, dobře, tak až ji zkusí, jak jsme tam chtěli a ty dveře se před náma takhle zavřely. Centimetr od nich takhle stály a takhle před těma jejich ksichtama se to takhle zavřelo, ty dveře. A my jsme si řekli, dobrý, tak je to úplně v pohodě, asi nejsme určitě jediný, kdo se tam nedostal. Ano, tak ta průvodkyně nám totiž řekla, že když nestihneme to první, tak máme tím druhým. Jo, že tady je to stanice, kdy se to nekříží, takže když přijede další metro, který má za 2 minuty, tak takže je to samý, takže se nemáme bát a nastoupit do toho dalšího metra sami. To bylo 8 stanic, podotýkám. No, takže my jsme tam zůstali, rozhlídli jsme se kolem sebe. Zjistili jsme, že tam nikdo jiný z té naší skupiny není, že jsme tam úplně sami. Teď jsme se tak na sebe podívali a já jsem uvnitř začala úplně panikařit, začala mi strašně rychle to od srdce a říkala jsem si, pane bože, prostě jsem začala úplně panikařit vnitřně, myslela jsem, že se z toho zblázním. A že mě uklidnila, říkala, klid, jedeme tím dalším v pohodě, dnes neboj, to bude dobrý. Tak přijela další metoda, už byla teda trošku prázdnější, tak jsme se tam nasoukali a zavřeli se dveře a jeli jsme. No a já jsem začala úplně panikařit a úplně jenom jako pane bože. A Terka vedle mě, dobrý, to dáme. A potom, asi na druhý nebo třetí zastávce, nastoupila taková paní, která měla takovou košili, vestičku, přesto měla kravatu ještě. Vypadala to jako nějaký uniforma. Totálně. A my, a Joe úplně, tady, lístky. My nemáme lístky. To je určitě revizorka. Jsme začali úplně to celou dobu, jsme si vtali úplně těsně vedle. Ale představte si to, to bylo spíš takhle. Tady, lístky. To je revizorka, my nemáme lístky. Byli jsme v Anglii, nikdo nám nerozuměl, ale my nemáme lístky. A já tam úplně, jo, to bude v pohodě, úplně, prostě mi jsme tady úplně těsně vedlení, úplně v té křeči, tam jenom sakra, a opět u mě se srdce, otvářili jsme se, že tady nejsme, jako jsme byli hrozně nenápadní, my jsme tam stali, jako jsme úplně nenápadně, jako pokukovali po tří ženský, no tam stála, protožila nějaké ještě desky nebo co, a my jsme potom teda na stanici Vatrola jsme vystřelili úplně ven z toho. Ne, na Vatrola jsme nevystupovali, na tom Greenwichi, ale prostě... Jo, pravda, na Greenwichi. My jsme každou stanici počítali, tak. Teď je to stanice 4, takže ještě 4 stanice. Teď je to stanice 7, takže ještě jedna. Na další stanici vystupujeme. Jo, tak a úplně... Rychle, tak, už to brzdí, rychle k těm dveřím, aby jsme stihli vystoupit. Jo, tak jsme tam myšli, že všichni tam jako snudění, jako seděli, jako jo, ježiš, to dělejte. Brzdě, jo, no. My jsme tam myšli úplně, takhle jsme se třásli, úplně jako jsme byli na sebe nalepený, úplně jsme měli ty oči úplně v hrůzu v těch očích, úplně takhle, úplně vyděšený a všichni, jo, dobrý, tak jdem. A my úplně, my jsme měli totální posttraumatický šok, my jsme z toho byli úplně vyděšený. Jo, no a potom, ne, a potom jsme se sedli a já jako úplně už jako, dobrý, tak jsme to dali. A Terka potom začala úplně, pane bože, to bylo tak hrozný. A já, Terry, vždyť v tom metru, ty jsi mě uklidňovala, že jako, já jsem měla pocit, že jsi v pohodě. A Terka, já jsem to jen hrála. My jsme šli zpátky do autobusu. A pak jsme všichni totálně padli. Ano, a jeli jsme už zase do toho přístavu a pak už domů přes ten kanál a doma. No, my jsme asi v 1:30 potom byli,
jako až na francouzské straně. A tak jsme všichni byli hrozně jako nevyspalí, protože na tom trajektu se moc spát nedalo. Vůbec. Takže, no, takže jsme pak úplně všichni vytuhli a ráno jsme se asi v 8 zbudili a celým autobusem kolovala zpráva. Dneska ráno v Londýně vybuchlo metro. Vybuchla bomba v metru. Vybuchla bomba v metru. Jako vybuchlo metro. Respektive mělo vybuchnout, kdyby ta bomba vybuchla správně. Ale jako prostě, když jste se pak podívali na mapu, tak na tu síť metra, tak to bylo jenom jakoby kousek od nás, co jsme jeli my tím směrem. A teď prostě úplně, ty vole, my jsme včera byli v tom metru sami, dvě jsme zůstali v tom metru. Kdyby se to někdo naplánoval, jakože že to udělal o půl dne dřív, tak prostě my jsme vzkejsli v tom metru sami dvě, jako ještě dobře skupina, ok, ale my jsme tam byli sami dvě. A odejdeme a hned to další ráno tam prostě vybuchne bomba. Ty vole, to je psycho, vlastně. Takže tak. Takže bylo to jako... To, co vidíte v těch vlozích, je taková ta poklidná část. Jo, jednak je to ta klidná část a jednak je to taky docela retardovaná část a taková jako vtipná část. Mm-hmm. Ale možná tohle video nemá úplně pointu, ale teď mě napadá, že možná jsme tím videem chtěli říct, že ne všechno, co vidíte na té kameře, je úplně tak, jak se zdá. Je. Jako když, jasně, sketch nebo nějaký film, tak jasně, je to celý nahraný, má to scénář, má to přesně daný, jak to má vypadat. Samozřejmě si řeknete, jasně, je to nahraný. Ale možná vás nenapadne, že když jsou to vlogy, které jsou jako točený za pochodu a že to není předpřipravený, tak stejně si úplně nevyberete, co chcete do těch vlogů dát a co se vám povede natočit. A nikdy to není úplně reálný pohled na věci. Je to pěkný to sledovat. Jsou to potom takové příjemné vzpomínky, protože většinou na té kameře se dá zachytit to, kde nejste třeba ve spěchu, jako v tom metru, kde si nedáváte pozor na sebe, ale kde máte čas dělat takovýhle blbosti. A pak se na to jako zpětně hrozně pěkně kouká, že to byl jako pěkný výlet a my jsme strašně moc rádi, že jsme tam mohli být. Ale zároveň... Tam nejsou vidět všechno ty kritické situace, ty napínavý, ty děsivý, ty šokující a tak. No. Takže my jsme vlastně tímhle si chtěli udělat takovou vzpomínku na to, aby jsme viděli, že něco takového se tam vlastně stalo. Že ne vždycky všechno je jen růžový a ne všechno, co vidíte, je úplně čistá pravda se vším všudy. Tak nám můžete svůj šílený zážitek z nějaké vaší dovolené nebo z vašeho výletu napsat do komentáře. A nebo co byste chtěli od nás slyšet příště, my tady těch zážitků máme jako spoustu. A taky jestli budete chtít nějaký další díl z dětství, protože ještě pořád máme nějaký materiál, viď? To jo, ale jako myslím si, že už to jako nikoho asi bavit nebude. Asi ne, ale kdybyste chtěli nějaký jiný formát videí třeba vidět, tak určitě napište a my se s tím něco pokusíme udělat. A teď už to nebudeme zdržovat takhle ke konci. Protože to zdržujeme tak, že to ani není možné. Ano, ale ještě jednou děkujeme, že jste se koukali, my se loučíme a ahoj! Čau, čau!